Já to tuším. Děti, nesahejte na to! To je toxický! Tohle to koukejte! Na co to máte? Já nic nemám. To... Co to máte? Je měchačko na vaření. Tak to mi dejte, to nemůžete. Já vám něco ukážu. Ale s čím bychom vařili? Jo, čím bychom vařili? A hele, je to toxický! Ne, počkejte se! To je jenom Měříme to za vás. Sledujte naší kampaň Česko bez jedu. www.českobezjedu.cz